Tato unikátní dřevěná jednomotorová stíhačka s proudovým motorem byla jedním z Hitlerových nejdivočejších nápadů v jedné z nejzoufalejších chvil Třetí říše. Zaseli vítr a nyní budou sklízet bouři. Velký německý konstruktér letadel Ernst Heinkel experimentoval s proudovým pohonem už celé desetiletí a podobně jako mnozí nacističtí průmyslníci ke konci války využíval k pokračování ve svých projektech nucené práce. Jeho poslední stíhací letoun se nazýval Volksjäger, lidová stíhačka, s níž by po krátkém výcviku mohli létat příslušníci Hitlerjugend. Do služby vstoupil jen několik týdnů před pádem Třetí říše. A Heinkelů 162 bylo postaveno tak málo, že najít dnes jejich exempláře je vzácné. Ještě vzácnější je pak spatřit nějaký rozebraný k renovaci. Zaměřujeme se zde na vyprávění o jejich výsledcích proti spojeneckým bombardovacím silám a snažíme se rozkrýt morální příběh války, do něhož je začleněn i holokaust jako nucená práce. Snažit se to vyprávět mladšímu publiku je vždycky výzva a musíte to dělat poměrně citlivě. Máme velké štěstí, protože žijeme v různorodé komunitě a to přináší vlastní výzvy. Přicházíme totiž s příběhem, který má pro naše publikum velmi osobní význam. A tak je to skutečná výzva, ale je to důležité. Je správné se o tento příběh podělit. Imperiální válečné muzeum v Duxfordu se rozhodlo poslední vyrobený exemplář tohoto letounu zrestaurovat. Čímž poskytlo kurátorům, leteckým nadšencům i veřejnosti vzácnou příležitost nahlédnout do stroje, u něhož Hitler doufal, že odvrátí nadcházející porážku. Prima uvádí Černí orly, stíhačky Třetí říše. Heinkel HE 162. Toto je Heinkel 162. Odvážná konstrukce s riskantním uspořádáním a nedostatečně výkonným motorem. Od prvních návrhů k prvnímu letu prototypu této lehké stíhačky uplynulo jen několik měsíců. Se svým turboreaktivním motorem BMW 003 překvapivě dosahoval maximální rychlosti 838 km za hodinu. Ale spěch při jejich výrobě způsoboval problémy. Heinkel 162 přišel příliš pozdě na to, aby se dočkal skutečného boje. Byl sice brilantním, ale posledním zoufalým pokusem Luftwaffe zastavit ničivé spojenecké nálety. Gregory Alegi je profesorem historie specializujícím se na letectví druhé světové války. Když jsme v muzeích nebo na leteckých přehlídkách a díváme se na tato krásná letadla, je snadné si myslet, že jde jen o techniku. Ve skutečnosti je létání systémem, který vyžaduje letiště, který vyžaduje palivo, který vyžaduje piloty a pozemní personál. A ke konci války byl všech těchto prvků stále větší nedostatek, zejména v Německu a Itálii, tedy v zemích, které válku s jistotou prohrávaly. Jejich snem se tedy stala výroba jednoduchého letounu, který by vyžadoval méně průmyslového úsilí, ale s nímž by mohli létat i méně zkušení piloti, protože výcvik pilotů vyžadoval čas, spoustu letadel a spoustu paliva. Zde v Muzeu královského letectva v Londýně stojí jeden ze vzácných exemplářů Heinklu 162.
Britové jej ukořistili v Lechu na severu Německa a RAF jej po válce dopravila do Británie. Naše muzeum má docela štěstí, protože má jeden z pouhých 8 Heinkelů 162, které jsou k dispozici pro veřejnost, a navíc tu vedle něj máme raketovou stíhačku ME-163. A to byla v podstatě první, rychlá, jednoduchá, vysokorychlostní stíhačka, kterou Luftwaffe používala. A jinde máme i ME-262, ale mít zde oba tyto jednomotorové letouny, které nám vyprávějí o rychlosti a potřebě čelit RAF a americkému bombardovacímu úsilí, to je opravdu výjimečný příběh. Když Hitler v roce 1941 zaútočil na Rusko, podcenil nekonečné lidské zdroje svého nepřítele a příslovečného generála Zimu. Pal! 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 Útok na Pearl Harbor v roce 1941 probudil bezkonkurenční průmyslovou sílu Spojených států, které rychle zmobilizovaly své civilní zaměstnance. Od roku 1943 zažívalo Německo a jeho obyvatelé porážky na zemi i ve vzduchu. A nepřetržité bombardování do roku 1944 zničilo průmyslové srdce Německa. Válka si také vybírala vysokou daň na německých pilotech. Doprovázel jsem druhé letadlo a z pravé strany přilétly 2 Focke-Wulfy. Zatočil jsem doprava a vyslal dlouhou dávku střel. Dlouhou dávku? Není to tak dávno, co tito muži byli studenty, dělníky v loděnicích, prostě obyčejnými občany ze všech koutů USA. Na konci války přicházel průměrný americký bojový pilot ke své jednotce zhruba se 400 hodin letových zkušeností. Jeho průměrný německý protějšek měl na konci války možná 60 nebo 70 hodin. Proto se uvažovalo o tom, že zjednodušení letounu umožní, aby s ním mohl létat každý. Tohle byla fantazie. Vysoce výkonné letouny jsou vysoce výkonné, vyžadují kvalifikované piloty. Nouzové situace vyžadují zkušenosti, schopnost dostat se z nouze. V pozdější fázi války došlo k poznání, že Luftwaffe potřebuje takové množství strojů proto, aby se opět pokusila vybojovat vzdušnou převahu nad spojenci. ME-262 se sice vyráběla, ale ne v potřebných počtech. A tak bylo zavedeno jisté provizorium s využitím dostupných zdrojů a kvalifikovaných pracovníků, zejména z oblasti dřevovýroby, ale také s využitím nucené práce, kterou mělo nacistické válečné hospodářství k dispozici. V září 1944 se západní spojenci a Rusové přibližovali k hranicím německé vlasti. Němečtí piloti byli zabíjeni rychleji, než je bylo možné nahradit. Stíhací letoun Messerschmitt 262 poprvé vzlétl v roce 1941, ale kvůli pomalému vývoji revolučního proudového motoru Jumo 004 se do služby dostal až za 2 roky. Protože testovací lety s proudovým motorem BMW 003 se ukázaly být zklamáním. Projekt proudového bombardéru Arado 234 byl testován za letu v roce 1941, ale motor Jumo 004 byl opět příliš nespolehlivý. Později byl testován 6. a 8. prototyp se 4 motory BMW 003, stejnými, jaké měli pohánět Heinkel 162. Messerschmitt a Heinkel pracovali také na raketových letounech a Messerschmitt 163 byl první stíhačkou s raketovým pohonem, která se vznesla do vzduchu. Nové možnosti leteckého pohonu pak otevřela letounová střela poháněná pulzačním motorem Fieseler V1,
a raketa na kapalné palivo V2. Žádný z těchto strojů však už porážku hitlerovského Německa odvrátit nedokázal. Dan Sharp je historik letectví specializující se na německá letadla. V květnu 1942 Adolf Hitler kvůli nedorozumění na jedné schůzce rozhodl, že ME-262, který byl do té doby konstruován jako stíhací bombardér, bude čistě bombardovací letoun. Nemohl být tedy použitý jako stíhačka. Takto to přikázal samotný Adolf Hitler, čímž ponechal Luftwaffe bez proudové stíhačky. A to mezi jejími příslušníky způsobilo obrovské zděšení. ME-262 byl konstruován jako stíhací letoun a oni ho tak chtěli. Ale byl tady Hitler, který požadoval, že to nebude stíhací bombardér, ale čistě bombardér. A tak si říkali, co můžeme udělat, abychom to vyřešili, abychom získali proudovou stíhačku. Potřebujeme ji, už včera bylo pozdě. A tak přišli s nápadem postavit novou proudovou stíhačku na základě nejlepšího dostupného motoru, což byl HE-011. A tak v červenci 1944 vyšla specifikace na tuto pokročilou jednomotorovou proudovou stíhačku. Německý průmysl byl nepřetržitě ničen leteckým bombardováním ze strany britského a amerického letectva. V tomto filmu režiséra Williama Wylera vidíme nálety z pohledu posádky bombardéru, která čelí urputné německé protiletecké obraně. Na formace útočí němečtí stíhači v boji na život a na smrt. Toto bude ten nejkrásnější výhled na světě. Stoupáme výš a výš, abychom dosáhli naší nejlepší operační výšky 25 000 stop. 8 kilometrů přímo vzhůru. Tak vysoko, že pouhým okem nejste ze země vidět. Tak vysoko, že po 1 minutě bez kyslíku ztratíte vědomí. Po 20 jste mrtví. Po 2 měsících se dostali teprve do fáze předběžných návrhů. Luftwaffe zoufale potřebovala proudovou stíhačku, ale Hitler trval na svém. Ne, nemůžete použít 262 jako stíhačku, musí to být bombardér. Můžete ji testovat jako stíhačku, můžete používat prototypy, abyste ji testovali jako stíhačku, ale nemůžete ji dát do služby jako stíhačku. A tak se zrodila myšlenka, že vezmou proudové motory BMW 003 z jiného programu, což bylo Arado 234C, a spojí je s co nejjednodušším a nejlevnějším drakem, který bylo možné navrhnout. Díky využití nucené práce, otrocké práce, byli schopni poslat toto letadlo do sériové výroby a navrhnout jeho výrobu v řádu tisíců kusů. To byl naprostý obrat v rozsahu výroby proudových letounů, který byl navrhován za použití otrocké práce k výrobě Heinkel 162. A to je skutečně jedna z klíčových vlastností tohoto letounu. Obrovsky by se tím zvýšil počet proudových stíhaček, které by mohly mít technologicky lepší schopnosti než spojenecké stíhačky s pístovými motory. A že by tak byli schopni znovu získat kontrolu nad německým nebem a potenciálně zůstat ve válce déle. Klíčovým omezením při rozšiřování výroby je pracovní síla, ale stejně důležitý je i materiál. Moderní letadla jsou z velké části vyrobena z hliníku a na různé díly, jako je podvozek, se používá ocel. Tyto materiály se však stávají stále vzácnějšími, i když k nim máte přístup. Prostě proto, že rozšiřujete výrobu. Pro mnoho součástí nebo pro mnoho rolí však existují alternativy. Například Messerschmitt 109 měl na konci války dřevěné ocasní plochy. Použitím dřevěných komponentů na výkonných letadlech se totiž šetří kov. Listy vrtule byly vyrobeny ze dřeva proto, že se v případě nouzového přistání zlomí, aniž by se náraz přenesl na klikovou řídel, tak se šetří motor. Nejextrémnějším řešením je pak stavět letadla výhradně ze dřeva.
Lehká letadla stavěli ze dřeva všichni účastníci po celou dobu války. Výcvikové letouny a podobně byly často stavěny ze dřeva, ale stíhačky stavěné ze dřeva jsou méně obvyklé. Sověti stavěli dřevěné stíhačky. Slavný útočný letoun Il-2 Šturmovik měl ocelovou vanu pro posádku, ale dřevěná křídla a dřevěné ocasní plochy. Úžasný letoun de Havilland Mosquito je celý dřevěný. V Německu šlo o nedostatek strategických materiálů, ale dřevo má svůj vlastní způsob, jak být strategické. S nedostatkem surovin a kvalifikovaných řemeslníků, kteří byli nahrazováni nucenými dělníky, kvalita výroby klesala, jak dokládají tyto neuvěřitelné snímky posledního skutečně postaveného Heinklu 162, zároveň jediného s hliníkovým trupem. Přestože byly použity inovativní výbušné nýty Heinkel, plechy jsou nepravidelné a nerovné a otvor pro fléry byl vyřezán ručně, což má daleko k dokonalosti dřívějších německých stíhaček stavěných v době, kdy řemeslníků i materiálu byl dostatek. Obrázek v mnoha ohledech jasně ilustruje zmařené ambice Třetí říše. Dalším aspektem jsou samozřejmě lepidla. Dřevo se spojuje pomocí lepidla a Němci dělali pokroky i na tomto poli. Místo přírodního lepidla zavedli chemické lepidlo. Dříve se letadla stavěla pomocí kaseinového lepidla, které je v podstatě z mléka, v některých případech jiného lepidla, což bylo lepidlo z rybí moučky. Ale Němci zavedli pryskyřice. Pryskyřice nejenže spojují různé části dřeva, ale také je chrání a proto je činí trvanlivějšími. Díky těmto pokrokům bylo snazší vymyslet a postavit ze dřeva relativně vysoce výkonné letadlo. A konečně dřevo má další výhodu v tom, že výrobní cyklus využívá jiné typy strojů a odlišné typy dovedností. Jinými slovy, můžete například výrobu nábytku a podobně převést na výrobu letadel. Jakmile vyčerpáte odvětví kovovýroby, můžete pro zvýšení výroby použít jiné průmyslové odvětví. Ve skutečnosti však byly problémy při kontrole kvality obrovské a Heinkel 162 měl při výrobě poměrně dost problémů. Toto byl opravdu jediný nouzový program, který Luftwaffe v průběhu druhé světové války měla. Hodně se mluví o nouzových programech výroby stíhaček a tak dál, ale ve skutečnosti nebyl jiný nouzový program než tento. Takže ve stejný den, kdy se konala schůzka k návrhu nové proudové stíhačky, k soutěži o pokročilou proudovou stíhačku 10. září 1944, byl rozeslán 7 nebo 8 různým výrobcům telegram ve znění: potřebujeme superlevnou, supermalou proudovou stíhačku a potřebujeme ji hned. Musíme ji vyrobit okamžitě. A první schůzka konstruktérů bude do 4 dnů od vydání této specifikace. Firma se tedy snažila vymyslet něco, co by této specifikaci vyhovovalo. Heinkel vzal svou stávající konstrukci a v podstatě ji upravil na něco, co by vyhovovalo zadanému úkolu. Takže to, co se dalo postavit ze slitin, které se používaly, tento nový výkonný proudový letoun, který Heinkel sám vyvíjel, se nyní mělo stát tímto skutečně levným, jednoduchým letounem poháněným motorem BMW 003. Firma Ernsta Heinkla zareagovala nejrychleji a uzavřela požadovanou smlouvu během několika dní. Heinklovy zkušenosti s vysokorychlostními letadly mu umožnili uvést nový projekt do výroby téměř přes noc. Pouhé 4 dny po vydání specifikace se konala schůzka k návrhu. Messerschmitt se této soutěže odmítl zúčastnit.
Focke-Wulf předložil návrh, který nebyl příliš vhodný. Myslím, že i Aradu se podařilo dát dohromady nějaký návrh. A ostatní firmy prostě nebyly připraveny cokoliv předložit. Svůj návrh podal i Blohm a Voss a výběr se tak vlastně zúžil na Blohm a Voss versus Heinkel. Ale protože Heinkel byl v té době více začleněn do Speerova ministerstva, byl vybrán jeho návrh. Dostal zelenou a okamžitě byl schválen pro výrobu. Pro Heinkla to byl triumf. Heinkel investoval velké prostředky do proudového a raketového pohonu, sponzoroval práci Hanse von Ohaina a dokonce vyrobil první létající proudový letoun Heinkel 178 a první raketový letoun Heinkel 176. Ale nepodařilo se mu získat státní zakázky. V roce 1941 společnost Heinkel vyvinula letoun Heinkel 280. Jeho základem byl zpočátku motor Ohain HS-08 a byl dokonce testován s pulzními tryskami. Ale konstruktéři Heinklu prostě nedokázali u motoru HS zajistit spolehlivost. Zakázku opět získal Heinklův konkurent Messerschmitt a vyvinul Messerschmitt 262 poháněný proudovým motorem s axiálním kompresorem Junkers Jumo 004. Motor Jumo má, řekněme, tvar doutníku, je dlouhý a štíhlý a proto se dá z aerodynamického hlediska mnohem snadněji zabudovat a i když ho umístíte do gondol pod křídla, jako na Messerschmittu 262, je to pěkná čistá instalace. Stíhačky první generace s radiálními motory měly příšernou aerodynamiku. Heinkel měl nárok říkat, že navrhl první proudovou stíhačku, která opravdu vzlétla. Bohužel však vyrobil letadlo, jehož cílem bylo vytvářet rychlostní rekordy a plnit nové nároky pro něj osobně. A pro jeho společnost tak, aby posouvalo technologické hranice, které chtěl on a nikoli ty, které potřebovala Luftwaffe. Ta měla velký zájem na vysokorychlostních letadlech a na výrobě stíhačky využívající tyto nové motory. Takže proudový motor u HE-178, ale také raketový motor u HE-176, které Heinkel vyrobil, byly skutečně zaměřeny na rychlost a nikoli na nesení výzbroje, což chtěla Luftwaffe. Chtěli stíhačku, která dokáže přenést tíhu války na nepřítele. A tu pro ně Heinkel nevyrobil. A tak vzali tyto návrhy a místo toho, aby je dali Heinklovi a nechali ho vyvíjet je dál, vtáhli do výrobního procesu Messerschmitta. Ten měl s jednomístnými letadly zkušenosti a byl schopen vyrábět letadla, která měla dobré konstrukce a jasné linie, schopná nejen dosáhnout vysoké rychlosti, ale také nést výzbroj, kterou Luftwaffe potřebovala. Společnost Messerschmitt poté, co téměř zkrachovala, získala lukrativní zakázky na hlavní konvenční stíhačku Luftwaffe, první sériově vyráběnou proudovou stíhačku a první vyráběnou raketovou stíhačku. Vztah mezi Messerschmittem, Heinkelem a nacistickou stranou byl komplikovaný. Messerschmitt měl rozhodně větší politické konexe, ale Heinkelův přístup si občas zcela přirozeně sedl s nacistickou stranou a zejména jeho průmyslnický původ a ochota udělat cokoliv pro výrobu jeho letadel docela dobře zapadala do tehdejších ambicí nacistické strany. Je těžké analyzovat, jak k ní měl Heinkel blízko, protože hodně z toho bylo zpětně revidováno, často prostřednictvím Heinkelových vlastních svědectví. Určitě však víme, že Messerschmitt měl velmi dobré politické vazby a využíval toho v té době ve svůj prospěch. A oba muži byli úpornými rivaly a postupně mezi nimi vzniklo hluboké nepřátelství. Messerschmitt dostával zakázky, které chtěl Heinkel. Získával rychlostní rekordy, které chtěl Heinkel. Stal se předním konstruktérem v Německu a to bylo něco, čeho se Heinkel nechtěl vzdát. Této koruny hlavního německého konstruktéra. V roce 1944 byly k dispozici dva výkonné proudové motory. Junkers Jumo 004, který poháněl letoun ME 262 a BMW 003. Oba motory měly axiální kompresor s několika sekcemi.
Rozdíl mezi axiálním a radiálním proudovým motorem je ve stlačování vzduchu. U radiální konstrukce máte jednostupňový kompresor, který je sice konstrukčně jednodušší, ale má větší poloměr, protože všechno děláte v podstatě jednou lopatkou. Takže zatímco je jednodušší vyrobit radiální konstrukci z hlediska jejího návrhu, vyrobit takovou, která je malá a kompaktní, je výzvou. U axiální konstrukce lze pomocí vrstev lopatek stlačujících vzduch zase dosáhnout mnohem menšího poloměru celého proudového motoru. Je to složitější, protože musíte stlačovat vzduch postupně, než ho zažehnete, ale má to tu výhodu, že získáte kompaktnější motor, který je vhodnější pro konstrukci rychlé stíhačky. Proudový motor BMW 003 byl ve vývoji opravdu dlouhou dobu. Když Anselm Franz přišel s motorem Jumo 004. Byla to opravdu, jak jsem řekl už dřív, téměř šťastná okolnost, že přišel na konfiguraci, která prostě fungovala velmi brzy. Ti lidé, kteří vyvíjeli BMW 003, se snažili, aby fungoval správně. A snažili se o to téměř po celou dobu války. Po motoru Junkers byla velká poptávka. Výroba byla do jisté míry omezena a byl trochu těžší. Poskytoval větší tah než BMW. A tak to byla pro jednomotorové letadlo lepší volba a opravdu klíčové bylo, aby byl k dispozici ve větším množství. Proces jeho výroby byl však náročný a v konstrukci motoru BMW se zase vyskytla spousta komplikací. Junkers se objevil dřív než BMW, ale v této fázi války začal být motor BMW k dispozici ve velkých počtech a byl tedy ideálním motorem pro sériově vyráběné letadlo, jako bylo toto. O proudových motorech si obvykle myslíme, že jsou pokročilejší technologií než pístové motory a je to tak správně. Z mechanického hlediska jsou však mnohem méně sofistikovanější. Snadněji se konstruují, mají méně pohyblivých částí a jsou to celkově čistší konstrukce. Problém je však v tom, že vyvíjejí mnohem vyšší teploty, takže potřebujete mnohem lepší kovy. Technická kvalita raných motorů Jumo a BMW byla dobrá, ale kvalita výroby byla příšerná. Jednalo se o axiální proudový motor. Mohl poskytnout tah asi 800 kg. Tehdy se tah měřil v kilogramech, a to ve výšce asi 6,5 tisíce metrů. Takže to nebylo nic moc. Nebyl tak dobrý jako Jumo 004 na celou tu dobu, kterou zabral jeho vývoj. A jediný rozdíl mezi verzí, která byla v HE 162 a verzí, která byla zamýšlena pro Arado 234, což byl program, odkud ho převzali, byl v tom, že byly posunuty jeho upevňovací body. Nejvýraznějším prvkem při pohledu na HE 162 je proudový motor umístěný nahoře. Byla řada důvodů, proč se Heinkel rozhodl namontovat jej nahoru, místo aby ho zavěsil pod nebo ho integroval do letounu. Bylo jednodušší předvídat nasávání vzduchu, když je umístěn nad proudem vzduchu, obtékajícím zbytek letadla a křídla. A také šlo o jeho rychlé začlenění do konstrukce letadla. Nezapomeňme, že z rýsovacího prkna šlo vše do výroby neuvěřitelně rychle. Vývoj proudových motorů byl stále v plenkách a najít tu správnou konfiguraci kompresorů a turbín mělo být výzvou ještě na celá desetiletí. V této fázi přišel do sériové výroby axiální proudový motor BMW 003 a byl k dispozici v počtech, které umožňovaly jeho masovou produkci. Zároveň poskytoval dostatečný tah na to, aby se stal na obloze skutečnou výzvou. Motor je připevněn k tomuto letounu pouze 3 šrouby. A připevnění zhora znamenalo, že pokud tento letoun nouzově přistál, byla větší pravděpodobnost, že motor přežije. Teoreticky měl mít relativně málo hodin v provozu, než bude muset být demontován a kompletně opraven.
Ale když se podíváte na materiál, uvědomíte si, že jeho základní vlastností není schopnost přežít. Šlo o to, aby ho bylo v poli možné opravovat a udržovat, aby letoun mohl vzlétnout a dostat se do boje. Víc se od něj nečekalo. BMW 003A2 byla výrobní varianta. Varianta použitá na Heinklu 162 je známá jako BMW 003E1. Ve skutečnosti se však lišily pouze upevňovací body a několik málo doplňků. Jen je museli posunout, protože v konstrukci a rada by přišly pod křídla. Ale u Volksjägeru Heinklu 162 musel motor sedět na horní části trupu. Když ho umístíte tam nahoru, tak máte samozřejmě vpředu pilota, což výrazně mění rozložení zátěže. Mění to letové charakteristiky, ale také můžete předvídat tok vzduchu do motoru a to je skutečným přínosem. Začleněním vstupních otvorů proudového motoru do trupu získáte lepší, čistší konstrukci a ve výsledku i vyšší rychlost. Ale díky aerodynamice také lepší charakteristiky ovládání. Důležitým aspektem bylo to, že vzduch může být nasáván čistě. Další výhodou použití motoru 003 tímto způsobem bylo to, že eliminoval sací tunel. Konstrukce firmy Blohm a Voss, která mu konkurovala a byla poražena, vyžadovala, aby letoun měl příďový sací otvor a trubici přivádějící vzduch do motoru. A Němci se opravdu obávali, že když bude letadlo zatáčet, bude to znamenat, že se přívod vzduchu k motoru přeruší a motor by pak mohl mít problémy. Umístění motoru na horní části letadla tento problém odstranilo, protože před ním nebyl žádný sací tunel. A konečně, pokud toto letadlo havaruje, a bylo velmi pravděpodobné, že se tak stane vzhledem k pilotům, kteří s ním létali, mělo toto letadlo lepší schopnost přežití s proudovým motorem nad letadlem než pod ním. Bylo méně pravděpodobné, že vybuchne nebo schoří, ale také, i když bylo letadlo zcela odepsáno, byla větší šance na záchranu proudového motoru, což bylo důležitým aspektem konstrukce. Potíž s umístěním motoru na horní část 162, a to zase vychází z technických inovací, které 162 měla, byla v tom, že pilot z ní nemohl obvyklým způsobem vyskočit kvůli tomu obrovskému proudovému motoru přímo za ním, přímo za jeho hlavou. A tak musela být 162 vybavena vystřelovacím sedadlem, aby měl pilot alespoň nějakou šanci uniknout v případě nutnosti. Britská společnost Martin Baker koncept vystřelovací sedačky vynalezený Heinklem převzala a od té doby už ho má každá stíhačka. Zde je testování vystřelovací sedačky prvního britského bojového proudového letounu Gloster Meteor. Opustíte letadlo jako výstřelem děla. Sedadlo je kompletní jednotka, klouzající po vodících lištách a připevněná ke kabině v těchto bodech. Šlo o první vyrobený letoun s vystřelovacím sedadlem, jedním z nejvýznamnějších prvků 162. Nebyl to první letoun, který Heinkel navrhl s vystřelovacím sedadlem, ani první vystřelovací sedadlo, které bylo použito. Ale bylo první, které se dostalo do výroby. Takže jeho prototypy z dřívějších časů proudové éry se promítly až sem. Filozofie konstrukce z dřívějších proudových letadel sem byla začleněna, včetně vystřelovacího sedadla. Věděl, že piloti nebudou schopni dostat se ven jen pomocí padáku. Museli být z letadla vystřeleni. Proto do letadla integroval sedadla, která pomocí stlačeného vzduchu pilota vystřelí, aby se mohl dostat pryč od trupu stroje navzdory rychlosti, kterou letí. Dnes už víme, že vystřelovací sedadla jsou nezbytnou součástí proudových letadel. To, co by mohlo vypadat jako výstřední design,
ve skutečnosti čerpá z mnohaletých zkušeností leteckých konstruktérů společnosti Heinkel a jejich experimentálních letadel. Ačkoliv tento úplně poslední sériový exemplář Heinklu 162 má hliníkový trup, všechny ostatní byly vyrobeny ze dřeva. Příďový kužel tohoto exempláře je vyroben z magnézia, což ukazuje, že se Heinkel snažil zlepšovat až do samého konce. Dřevěné křídlo je uměleckým dílem. Kurátorova páska ukazuje rozsah dřevěné palivové nádrže bez vnitřního obložení se 2 plnícími body. Nádrž za kabinou byla rovněž dřevěná. Křídla se záporným vzepětím pomáhají čelit nestabilitě, která vyplývá z konstrukce těchto krátkých křídel. A nyní je vídáme na kluzácích a sportovních letadlech, protože potlačují přirozenou nestabilitu, která je způsobena uspořádáním křídel, jako je toto. U kratších křídel přichází nestabilita s vysokými rychlostmi a skloněním křídel získáte určitou úroveň stability zpět. ...162 byla původně specifikována pouze pro 2 výzbroje. Buď 2 30 mm kanóny MK108 nebo 2 20 mm kanóny MG151. V době, kdy se začaly stavět 162 v sériové výrobě, byl konečně schválen pro použití jako stíhačka Messerschmitt 262 a jeho výroba se vyžádala všechny MK108, takže už vlastně žádné nezbyly. Jedním z klíčových požadavků na 162 bylo, aby její výroba nenarušila nebo co možná nejméně narušila stávající výrobní programy. To samozřejmě vyžadovalo jistá omezení. Nevyráběla se ze dřeva, vyráběla se z oceli. Nepoužívaly se na ní slitiny, které potřebovaly pro 262. Nepoužívala stejné zbraně jako 262. Takže měli 2 20 mm kanóny a to byl ústup od požadavků. Luftwaffe chtěla 30 mm kanóny, protože v této fázi války si uvědomovala, že americké bombardéry jsou silně pancéřované a stíhači budou tu mimořádnou palebnou sílu potřebovat, už protože jejich doba pro útok bude omezená. Bohužel, když pak byly 30 mm kanóny vyzbrojeny, nestabilita, kterou způsobovaly, byla taková, že létání bylo náročnější. V praxi tak jedinou výzbrojí, kterou 162 disponovala, byl 20 mm kanón MG151, který byl v té době k dispozici v přiměřeně velkém množství. Vyráběly se asi tak o rok déle než MK108, takže jich ve skladech prostě bylo víc. A zjistilo se, že pro neskušené piloty by bylo obtížné zasáhnout s těmito kanóny cíl. Takže to omezili na 20 mm kanón. A byla to mnohem lehčí výzbroj, než většina letadel německé proudové konstrukce v této době války používala. V důsledku toho měl i víc munice. Mluvíme tu o méně než 10 sekundách nepřetržité palby těmito 20 mm kanóny. Ale stejně byste se nechtěli dostat přímo před něj. Podvozek byl inovativní, ale vycházel ze stávajících dílů. Předek ze záďového kola bombardéru Junkers 88 a hlavní podvozek zatahovaný do trupu z podvozku montovaného na Messerschmitt 109K.
Pro podvozek byly použity díly ze 2 různých letadel, která se již vyráběla. Zadní kola tedy pocházejí z Messerschmittu 109, přední kolo z Junkersu. A tak se používaly díly, které již byly k dispozici a inovativním způsobem se integrovaly do tohoto letadla. Zatahují se zpět do draku letadla a skutečným klíčem k nim byl způsob, jakým byly začleněny, aby se zajistilo, že se tento stroj může dostat do výroby velmi rychle, aniž by se museli přepracovávat již dostupné díly. Na Heinklu 162 máme příďový podvozek, což je na tehdejší dobu opět dost neobvyklé. A šlo o to, jak využít prostředky, které už byly k dispozici. Takže tady dole máme kolo z Junkersu a můžete vidět, jak se zatáhne dozadu do trupu. Je to velice úzký podvozek kvůli šířce letadla. Tato kola by se nikam do křídel nevešla, takže se místo toho musí vrátit zpátky do trupu a opět je to uděláno docela chytře. Stočí se do letadla. To je opravdu důležité, protože to znamená, že pak nejste omezeni rozchodem podvozku a místo toho jste schopni využít drsnější terén a polní letiště, což by jinak nebylo možné. Čím je podvozek uší, tím více na letadlo působí nerovnosti. Jeho šířka je tedy velmi důležitá a to je také součástí záměru použít příďový podvozek. Získáte to nejlepší z obou světů a využíváte již vyráběné díly. Zde v Imperiálním válečném muzeu v Duxfordu jsou vystaveny v původních barvách. Přední podvozek, který se sklápí nahoru pod kabinu. A hlavní podvozek, který se stáčí a skládá do trupu. Letoun má krátká tlustá křídla s obrácenými winglety, aerodynamický trup s malým krytem kabiny a 2 svislé ocasní plochy na mírně klínové vodorovné ploše, aby nestály v cestě proudu horkých plynů. První prototyp se vznesl do vzduchu 6. prosince 1944, pouhých 90 dní po zadání zakázky. Ale při druhém letu došlo vlivem selhání lepidla k odtržení jednoho z křidélek a pilot při následné havárii zahynul. Do 6 týdnů po schválení výroby vstoupil typ do služby u první stíhací eskadry. Byl super rychlý, ale piloti brzy zjistili, že je obtížné ho ovládat a že je nebezpečný. Při návrhu tohoto letadla nešlo pouze o nutnost použít dostatkové materiály a rychle je dostat do výroby, ale létat s ním musel být schopen každý. Piloti museli projít výcvikem a dosáhnout stavu, kdy mohli využívat tento pokročilý vysokorychlostní letoun, ačkoliv předtím létali jen na kluzáku. A na to se myslelo již od rané fáze. Díky zkrácenému procesu konstrukce to byla jedna z oblastí, kde Heinkel 162 selhával. Je to poměrně náročný letoun a kdyby byl během války používán ve velkých počtech, přišlo by v něm při základním výcviku o život velmi mnoho neskušených pilotů ještě dřív, než by se vůbec dostali do boje. První Heinkly 162 byly dodány operační jednotce Jagdgeschwader 1 ESAU, která až do té doby používala Focke-Wulfy 190. Heinklova továrna měla pobřežní letiště v Mariennähe, které se dnes nachází severozápadně od centra Rostoku. Právě zde si piloti vyzvedli své nové proudové letouny a v březnu zahájili intenzivní výcvik. Bojových akcí se však nedočkali dřív než v polovině dubna. Původní nátěr letounu, který je v držení Imperiálního válečného muzea v Duxfordu, je vidět na křídlech a ocasním kormidle. Není olivově zelený, ale světle modrý. Původní štítek s výrobním číslem 120235 ukazuje, že se jednalo o úplně poslední letoun z výrobní linky, který byl narychlo smontován v marné naději, že by ještě mohl ovlivnit výsledek války. Nakonec se však stal cennou kořistí britského královského letectva.
Co se týče letových charakteristik, měly mít maximální rychlost 850 km za hodinu. V praxi však piloti zjistili, že může skutečně dosáhnout jen rychlosti 725 km za hodinu, což je stále velmi rychlé. Pořád byl asi o 50 km za hodinu rychlejší než Spitfire Typ 9 a byl jen o zlomek rychlejší než Mustang P51. Takže co se týče výkonu čistě z hlediska rychlosti, nebyl špatný. Z hlediska vytrvalosti to však bylo obzvlášť mizerné. Ve vzduchu se udržel jen asi půl hodiny. Jak z hlediska vzletu, tak z hlediska obecných letových charakteristik je tento letoun coby stíhačka přímo navržen s určitou mírou nestability a je náročné s ním létat. Letí hodně rychle, má vertikální i podélnou nestabilitu. A tak pokud nevíte, co v tomto letadle děláte, pokud jste předtím létali pouze na kluzáku, nevíte, co máte dělat, abyste se dostali z těch výkrutů, z těch vývrtek, do kterých vás letadlo chce přirozeně dostat. Takže je to náročné. Jako byste po získání řidičského průkazu rovnou přešli k řízení vozu Formule 1. A to je pro většinu lidí naprostý nesmysl. Z hlediska přistávací rychlosti to bylo také dost špatné. Měl přistávací rychlost asi 200 km za hodinu, což bylo hodně. Takže přistání bylo docela obtížné. Údajně jste v něm prý mohli, a to je z poválečné britské zprávy, kdy hovořili s německými piloty, kteří v Heinklu 162 létali, prý jste mohli ve střemhlavém letu skutečně dosáhnout až 1100 km za hodinu. Pokud jste to však udělali, začaly už odpadávat kusy letadla. Údajně. Bylo vyrobeno dostatečné množství součástek k postavení asi 170 Heinklů 162. Pokud jde však o skutečně sestavené letouny, bylo jich údajně 116. A pokud jde o letadla skutečně dodaná komukoli, kdo s nimi mohl létat, bylo to asi 56. Neočekávalo se, že by piloti, kteří měli v těchto letadlech létat, vydrželi příliš dlouho. Jejich úkolem bylo vzlétnout a bránit nacistický režim v jeho posledních chvílích a byli indoktrinovaní, aby tato letadla používali. Neměli byste očekávat dlouhý život, nechtěli byste v těchto letadlech bojovat se zkušenými spojeneckými piloty. Ta eskadra, která s nimi létala, o níž jste se zmínil, provedla několik hlídkových letů a vlastně se nesetkala s žádným odporem. Při jedné příležitosti jeden pilot letící v Heinklu 162 údajně sestřelil Hawker Tempest a tento sestřel neodpovídá žádným spojeneckým ztrátám. Jeden Tempest byl ztracen poměrně daleko od místa, kde byl údajně sestřelen. Byl sice skutečně sestřelen, ale byl nahlášen jako sestřelený flakem v ten den a zhruba v době, kdy ten pilot ohlásil, že sestřelil Tempest, takže není jisté, zda se to stalo. Vzhledem k velmi krátké bojové historii Heinklu 162 je obtížné posoudit účinnost tohoto letounu, ačkoliv jeho aerodynamická koncepce, industrializace výroby a pohonná jednotka byly velmi inovativní. Když spojenci dosáhli základny jediné bojové jednotky, odvezli všechna letadla, která mohli. Včetně tohoto. Snažit se z tohoto velmi pozdního období války zjistit skutečné výsledky tohoto letadla je výzvou. V době konce války jich u jednotky bylo asi 50 a byla ukořistěna. Jako první tam byl pluk RAF, takže opět pěkný příběh pro muzeum, protože tyto letouny létaly u jednotky v Lechu, kam ten pluk RAF dorazil první, zajal jednotku používající letouny a ty pak byly rozptýleny po spojencích, kteří prováděli vyhodnocovací studie týkající se proudové technologie. Je to pozoruhodný příklad toho, jak rychle dostat letoun do výroby. A to, co s tím souviselo, spojence zaujalo. Hitlerův plán vyrábět 4000 těchto strojů měsíčně na rozptýlených místech za použití nucených prací byl jen blouznivou megalomanií diktátora na sklonku života jeho zhroucené říše.
V době, kdy jich bylo Luftwaffe dodáno méně než 200, bylo stále nevyhnutelnější, že Německo prohraje i svou poslední bitvu v Evropě. Tu o Berlín. Když se sovětská vojska přiblížila k letišti Mariennähe, německá jednotka Luftwaffe se evakuovala a některé jednotky svá letadla zničily. Jagdgeschwader 1 však ta svá předala Britům, kteří tou dobou už klepali na brány Berlína. Května 1945 podepsal admirál Hans-Georg von Friedeburg kapitulaci všech německých ozbrojených sil v Nizozemsku, severozápadním Německu a Dánsku. To byl konec války a také konec Heinklu 162, jen pár týdnů poté, co se vznesl do vzduchu. Život těchto úžasných letadel s válkou neskončil. Pluk RAF namaloval na nacistické kříže znaky RAF a na všechna, která se jim dostala do rukou, si činil nárok a odvezl je do Británie k prozkoumání. O některá se podělili s armádním letectvem Spojených států, které je odvezlo ke zkoumání do Wright Field, a s francouzským letectvem, které využilo technologii BMW ke spuštění vlastního programu proudových letadel, z něhož vzešel Mystère 4. Několik kusů ukořistil také Sovětský svaz a okopíroval motor. Technologie žila dál a neúspěšný poslední pokus o záchranu nacistického režimu se stal základním stavebním kamenem konstrukce proudových letadel budoucnosti. České znění připravili Jan Šťastný, Jiří Valšuba, Libor Terš, Filip Švarc, Zdeněk Mariška, Tomáš Studený, Petra Bartáková, Tomáš Česárik, Denisa Žáková, Olga Potužáková, Jaroslav Richter a Filip Jančík. Vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, v roce 2025.